V tomhle videu vám chci dát ještě takový tip, jak to osobně dělám já, co mně přijde nejpřínosnější v té energetické práci, protože věřím, že vás to může inspirovat, zvlášť ty z vás, kdo chcete jít v té práci ještě o kousek dál, než jste běžně zvyklí, než možná jsme všichni běžně zvyklí a můžete to trénovat. Já to dělám tak, že medituju, jak jsem říkala už v předchozím videu, Nejenom tak, že si tvořím svoje vize, což samozřejmě dělám, ale každý den dělám i tu praxi toho umožňování. To znamená, že se stanu opravdu nikým a jenom vnímám ve svém těle nefyzickou energii a dovolím mi, aby se ve mě nějak projevovala. Tím se dostávám i k tomu, že já vlastně se nechávám touhletou energii i takzvaně koučovat protože já jsem coach, terapeut, ráda pracuju s lidma. Vím, nakolik je přínosné, když můžu nabídnout někomu zase třeba odlišnou perspektivu, vyšší perspektivu, jak to toho člověka může krásně posunout. No a možná už jste zjistili, že ať už se koučujete s kýmkoliv, nebo máte trenéra, terapeuta, tak vlastně ten člověk, protože je to Jenom člověk, který má jiné priority, jiné zážitky, jiný život, on vlastně nikdy nemůže vědět, co je pro vás to dobré. Takže pokud vám vždycky nabízí nějakou jako svoji perspektivu, tak do určité míry on vás vlastně vytahuje z toho, z toho vašeho. Proto, Doporučuji vždycky spojit se s někým, kdo si vás spíš jako vyslechne, bude sedět v té svojí originální energii a bude vás učit, jakým způsobem se dostat do souladu sami se sebou, aby vy jste našli ty svoje vlastní niterné odpovědi. Takže já to třeba dělám tak, samozřejmě mám i svoje kouče, mentory, trenéry ale vybírám si velice pečlivě lidi, kteří mají svůj vlastní zdroj, kteří jsou už v kontaktu se zdrojem a mají svoje vlastní spojení a tím pádem jenom vlastně mi předávají nějakou energii, do velké míry právě energie z toho spojení. Já se můžu inspirovat, ale ten člověk mě nebude vytahovat nebo někam směřovat do toho jeho, ale posílí naopak to moje spojení a umožňují mi ho nějakým způsobem rozvíjet. Proto já i každý den si dělám takzvaný osobní coaching se zdrojem. Já vám to tady chci říct jako takovou techniku, vlastně závěrečnou. Kterou vám doporučuji, abyste si zkusili, protože možná vás to bude potom hodně bavit a zjistíte spoustu zajímavých věcí o sobě. Takže já vlastně, když dělám svoji meditaci, tou technikou umožňování, to znamená, že si nic nemyslím, nic neřídím, nic nekontroluju, nechávám jenom to k sobě volně přicházet, to znamená, i nějak se to projevuje v tom těle. Tak já si potom vezmu i třeba nějaký takovýhle, sešit nebo papír, a položím té univerzální inteligenci ve smíru otázku. Jo, takže tu si většinou napíšu takhle mm, na začátek. Napíšu otázku a nechám k sobě přijít odpověď. Pozor, nevymýšlím tu odpověď. Počkám si... Někdy se tomu říká automatické psaní, třeba můžete tomu tak říct, počkám si, až přijde odpověď a tu si zapíšu. Jo? Často se mi stane, že se mi tak i trochu jako rozostří zrak a vlastně já začnu jako psát, mám u toho velice dobrý pocit a vnímám vlastně, co píšu, ale ne jako úplně nějak doslovně, a pak, když jako cítím, že to skončilo, tak si to potom jako přečtu. A většinou je to nějaká velmi jako konkrétní odpověď. Třeba koncepci celého tohohle kurzu jsem si tímto způsobem napsala. Jo, že jsem vlastně položila otázku, jak nejlíp můžu uh, tahle videa koncipovat, aby byly co nejvíc pro vás přínosné. A jenom jsem to zapsala vlastně udělala jsem to podle toho. Takže toto je můj coaching, že já prostě pokládám otázky. Uh, můžou být i velmi konkrétní, anebo můžou být obecné. A nechávám se koučovat vesmírem, univerzální inteligencí. Zkuste to. Je to opravdu velká zábava. Je to, ty odpovědi, které vám přijdou, jsou velmi pravdivé, jsou v souladu s vámi. A když se tím budete řídit, když to budete rozvíjet, tak budete natolik blízko k té vaší osobní pravdě, že už vlastně třeba potom ani nebudete manipulovatelný, nebudete nějak ovlivnitelný a hlavně vám bude dobře. Takže to je takový můj tip, jak úplně na závěr, na takový nejlepší možný coaching, protože jedině vy sami víte nejlíp, co potřebujete, kudy se máte vydat. Takže ideální coach. Pro vás není nějaký jiný člověk, ale je to váš vlastní zdroj, jste to vy. Takže zkuste se do tohohle toho víc napojit a potom, když budete hledat kouče, tak hledejte někoho, kdo už to spojení má. To určitě poznáte. No a ještě vám chci říct něco k té koncepci toho kurzu, který jsem pro vás připravila. Kurs energetické medicíny. Budu to tady číst, protože jsem si to tady napsala. Na co se zaměříme? Můžete se na to podívat potom i na mých webových stránkách, já vám to tam přesně jako vypíšu, co vlastně bude součástí toho vašeho kurzu nebo toho kurzu té energetické medicíny. Udělala jsem ho tak, aby tam opravdu bylo to nejdůležitější z té energetické práce, to, co i vy ale zároveň zvládnete udělat si doma sami nebo za mého vedení třeba na těch našich, že budeme mít online zoomy a pošlu vám i nějaká videa, tak abyste to zvládli i do určité míry sami. Takže není to, jakoby, abyste si nemysleli, není to žádný jako třeba šamanský výcvik, nic takového. Je to vlastně, že vás naučím a zároveň i provedu určitýma rituálama, takže myslím si, že do velké míry to bude pro vás jako očistný, pročišťující, velmi jako posouvající, bude to hodně do hloubky. Ale není to zakončený žádným certifikátem, nebo ani moje ambice není tady vás nějak školit, jo, tak to je jenom abyste věděli. A na co se zaměřím? Takže první ten blok bude práce s vibrační škálou a s emocemi. Abyste se naučili vnímat ten váš vnitřní kompas, kde vám vlastně ta, ten zdroj ukazuje, kdy jste mimo sebe a kdy jste v souladu. Což vám vždycky ukazuje pomocí emocí. Je to velice jednoduchý kompas. Když máte blbou emoci, jste mimo, když máte dobrou emoci, jste v souladu. Toto, když se naučíte vnímat a vědomě s tím pracovat, tak budete čím dál tím míň mimo a čím dál tím víc v souladu. A já vás to naučím, jak s tím pracovat. Zároveň vás naučím tu sílu toho zaměření, abyste se naučili pomocí té mysli, myšlenek, zaměřovat na to, co je pro vás užitečný, co s váma rezonuje a co s váma souladí. Uh, takže vlastně směřování té nefyzické energie skrz mozek, jo? důležitá uh, dovednost. Další blok bude, že se podíváme právě na ty kořeny naše. Uh, v šamanismu se tomu říká takzvaný dolní svět. Takže vezmu vás na výlet nebo na pouť do dolního světa, kdy se podíváme velice bezpečným způsobem na všechny naše stíny, strachy podíváme se a i si popovídáme s našima předkama, dostaneme se s nima do kontaktu, můžete si tam s nima říct, co budete potřebovat, můžeme přepsat i různé třeba smlouvy, které tam historicky u vás vznikly energeticky, zrušit je, napsat nový smlouvy. Tohle to všechno se dá a já vás tím provedu. Je to velice očistný proces a krásně si tím právě zpracujete i ty nejhlouběji potlačené věci, o kterých třeba ani nevíte, že je tam ještě máte, ale brání vám to v takovém tom, jo, abyste prožívali vlastně tu radost. Takže to je dolní svět. S přijetím a vlastně s uznáním rodových liní velice důležitá věc, dokud toto nemáte ve svém životě, dokud to nežijete, skutečně ten, tu úctu k tomu rodu, tak to se připravujete o velkou sílu, protože potom vy máte celou energetickou sílu toho rodu k dispozici a oni vlastně stojí s vámi a stojí za vámi. To vám chci ukázat, jakým způsobem toho můžete využít životní smlouvy, to jsem říkala, a integrace stínu. Jo? Takže to je tenhle ten druhý blok, dolní svět. Potom se podíváme společně do horního světa. V horní svět to už jsou vlastně ty vyšší vibrace, právě vzestup po vibrační škále do těch vibrací lásky, radosti, bezpodmínečné lásky, a v horním světě se obvykle takovým posvátným způsobem tvoří nějaká osobní vize, nějaké naše životní poslání. I tam, jak jsme se učili pracovat s energetickými centry, tak se spojíme s tou naší esencí, nastavíme si tu naši posvátnou cestu, možná si z horního světa odneseme i nějaký artefakt a půjdeme mnohem víc potom už tou cestou toho posvátného poslání, než nějakýho... Mentálního cíle. Což se nevylučuje, ale je mnohem lepší, když my máme nějaký mentální cíl, který chceme, a ještě je to doprovázeno nějakou, nějakým naším posvátným posláním. Takže to je horní svět, kde vás taky doprovodím a potom vás naučím nebo provedu vás rituálem jasnovitce, kdy vás naučím, jak. Vlastně rozvíjet to druhé vidění, jak se říká v šamanismu, někdy v našem světě se říká smyslové vnímání. E, naučíme se, jak vlastně se dívá šaman, že on se nedívá jenom fyzickýma očima, nebo ani se nedívá jenom i třetím okem, ale jakým způsobem toto vidění a třetí oko spojit se srdcem. Protože to je potom to vidění, to vědění v té bezpodmínečné lásce. To srdce tam k tomu opravdu potřebujete. A zároveň potřebujete propojit právě tu hlavu až do toho těla. Takže na to je krásný jako posvátný rituál, kdy se aktivují e, dráhy e, kolem mozku a spojují se právě se srdcem a vy pak můžete vnímat tu realitu zase úplně jiným způsobem. Takže to je rituál jasnovitce, kterým vás provedu v tom našem kurzu. A potom se společně podíváme i na naše posvátné tělo. Podíváme se na to, jak tělo, jako ten fyzický instrument v tomhle světě, může sloužit k našemu vzestupu po té emoční neboli vibrační škále, jak si to tělo vyladit, jak ho povznést do těch vyšších vibrací, jak vlastně ho učinit takovou tou schránkou na tu božskou energii a jak se o něj lásky plně starat. To znamená, jak vlastně, když to převedu do té reality, jak skutečně stělesňovat v tomhletom našem světě tu božskou vibraci. Protože my to naše tělo nemůžeme z toho vyloučit, ono je toho nedílnou součástí, je toho součástí i ta naše vibrace, naše spiritualita, mozek, mysl, tělo, ale i právě ty naše kořeny. Všechno toto je potřeba do toho integrovat, aby ta bytost se mohla stát celistvou a zároveň i jak jsme se už učili, je důležité mít pročištěná všechna ta energetická centra. Šamani tomu potom říkají duhové tělo. Když to tělo je skutečně už v té božské energii, je pročištěné, všechna energetická centra jsou otevřená, vychází i vchází do nich energie, tak se to rozehraje taková nádherná jako světelná hra vlastně kolem té bytosti. I vy vlastně můžete vnímat v tom vajíčku, jak jsme se učili. Takže s tímhle tím ještě půjdeme mnohem víc do hloubky, jak to tělo zakomponovat do celé té naší energetické skládačky, aby ono toho bylo součástí a aby nám třeba nestálo v cestě, i když tělo nikdy nestojí v cestě, ale abychom si ho tak um, i krásně, řeknu, jako upgradeovali na ten náš vzestup. Do těch vyšších vibrací. A já vám řeknu jak. Hodně často se toto podceňuje, e, protože lidi rádi jsou někde, mm, jakože si o něčem sní, e, dělají si nějaký vize, ale dokud to není ukotvený v tom těle a skutečně to nestělesňujete, a vy to nežijete, tak je to pořád na nějaké úrovni jenom ta iluze. Takže jak to potom dostat do toho těla, jak to dostat tady do té hmoty, skutečně to manifestovat a skutečně to stělesňovat, tak to bude taky to, co si řekneme. No a z toho pak vychází ta skutečná síla tady v tom našem světě. A v rámci tohohle toho kurzu vy budete mít i, pokud budete chtít využít, jedno sezení se mnou, individuální, kdy spolu projdeme takzvaný iluminační proces, to je šamanský proces, kdy se vlastně prosvětluje celé to energetické pole, najdu otisky, nějaké třeba stíny nebo tmavé otisky, které vám tam třeba ještě někde způsobují něco v tom energetickém poli, co vám brání spokojeně žít, způsobuje vám to nějaký třeba fyzický obtíže, psychický, nebo vás to někam nepouští, prosvětlím vaše energetické pole, vlastně to z něj smažu a tím pádem to tam už dál nebude. Jo, tohle je krásný šamanský proces, který teda budete mít v rámci tohle toho kurzu, abyste to měli skutečně kompletní a aby jsme si byli jistí, že až toto celý projdete, takže to vaše energetické pole bude v nádherném stavu. Jo, to je ten můj cíl aby z tohoto kurzu vyšly krásné bytosti, které budou už si vědomí toho, jakým způsobem i sami se sebou můžou pracovat na té energetické úrovni, že můžou být druhým lidem nejvíc přínosný, pokud oni sami jsou v krásné energii, ale že to není jenom taková ta iluze nebo ten sen, ale vím přesně, jak toho můžu dosáhnout, vím přesně, co jsem proto udělal a Vím přesně, co můžu třeba udělat v momentě, kdy se necítím úplně dobře. Takže to je potom už ta vědomá tvorba a budu moc ráda, když se ke mně přidáte. Podívejte se, dám vám do komentáře informace o tom kurzu. Odstupňovala jsem tam i ceny. Budeme začínat někdy druhá půlka května a bude to zhruba na měsíc. Jsou to myslím, že jsem si tady koncipovala tři osobní setkání, nebo teda budou online, jo, na Zoomu. A dvě videa vám pošlu zase takhle a potom budete mít ten osobní iluminační proces, pokud budete chtít, takže se uvidíme i osobně. Jo, takže se tam na to podívejte, budu se na vás těšit, pokud máte nějaký dotazy, tak se samozřejmě ptejte a mějte se krásně a udržujte swój wnętrzny prostor czysty.